Město Most hostí mezinárodní badmintonový kemp. Na jedno z největších soustředění badmintonistů v České republice dorazil rekordní počet účastníků. Celkem přijelo 61 hráčů a 6 trenérů z 9 zemí. V letošním roce jsme pozvali trenéry z Indie, to je Sudhakar Reddy Gujula, který je trenérem indické juniorské reprezentace, dvojice srbských trenérů Milica Uskokovič a Ivan Kovačevič a polský trenér Tomáš Lipsky. Celé soustředění probíhá jak jinak než ve sportovním duchu. Hráči denně absolvují 2 tréninky badmintonu a jednoho doplňkového sportu. Po taktické a technické stránce se připravují na nadcházející sezónu. Soustředění se mi líbí rozhodně úplně hodně a těším se na příští rok. Rozhodně bych se chtěl dostat na olympiádu a být o něco lepší než Béďa. Je to tady určitě úžasný. Máme tady spoustu nových trenérů z Indie, ze Srbska i z Polska. Chodíme na akváč, chodíme i do Tornáda a je to tady fakt úžasný. Mám to tady ráda. Zásluhou klubu Superstar Most hostí město soustředění již po 8. Na všechny tréninky se může jít podívat i veřejnost. Hlavní část soustředění probíhá ve sportovní hale Lokomotiva v Mostě. Mezinárodní setkání sportovců vyvrcholí přátelským turnajem.